je hrozná prasárna. To mě nechtějte slyšet. Míra ten jde na to s trsátkem, tak... To už je přes čáru. Ale to je taková sonda sociální, no. Do života takovýho běžnýho člověka. Ale se začíná to bankovým teda takovým jednou že? Generál Laudon jede přes vesnici. Generál Laudon jede přes všichni a jede přes vesnici. Veze si samici. Generál Laudon jede přes les. Kůj! Co tam? Patrola. Jaká? Vojenská. Dojvede. Ženská. Jaká? Hlupa. Yeah.
Nejsou všichni uspokojení. To je pravda. One, two, three, four!